se věnuju dlouhodobě studiu krajanů, to znamená lidí, kteří původně žili na území českých zemí. Mluvím o 18. 19. století, kdy velké počty lidí odchází převážně do jihovýchodní Evropy, ale dokonce i do zámoří a podobně. A mě v mém výzkumu zajímá, do jaké míry se například uchovávají do současnosti jejich kolektivní identitu, jaké si povědomí o tom, že přišli vlastně z českých zemí. Můžu dát třeba příklad Banátu, to je historické území, které se dneska nachází v dnešním Rumunsku a Srbsku. Mě fascinuje tam Banátu to, že je to etnicky nejpestřejší oblast vlastně v Evropě. Nachází se tam zhruba 16 národností a tito lidé tam spolu nějakým způsobem koexistují. A tohle je nějaký moment, který mě jako vlastně fascinoval a k tomu tématu přivedl, jak vlastně funguje ta nějaká komunikace mezi těma lidma, jak tam funguje vlastně ten normální běžný život. Automaticky předpokládám, když hovoříme třeba o krajanech, že oni mají v sobě něco jako národní identitu, jsou svázáni s Československem, Českou republikou a podobně. Ale vlastně v terénu jsme přišli na to, že vedle těch národních identit nebo těchto forem identifikací jsou i jiné, například jako náboženská, nebo sociální, nebo nějaká regionální. Takže já třeba o těch krajanech hovořím jako o nějaké jako skupině, která situačně vytváří to společné my. Není to jenom o tom v jejich vztahu třeba k té bývalé vlasti, potažmo k dnešní České republice, ale i o tom, že si dosud uchovali tu víru svých předků, která je například v tom prostoru Vojvodiny strašně důležitá, protože to je to, co je odděluje třeba od těch místních Srbů, kteří jsou pravoslavní, Češi tam jsou katolíci, mají strašně silnou tu sociální identitu, to povědomí o tom, že pracují jako zemědělci někde na polích, prostě v těch vesnicích a to je prostě ten vztah k půdě, je pro ně jako strašně důležitý moment, který se i předává jakoby do současných generací. A pak je to samozřejmě ten nějaký moment toho, že už se cítí být součástí toho regionu. To znamená, pro ně je strašně už důležitá i ta regionální identita, například to uvědomění, že my jsme z té Vojvodiny, což je dost specifický region v rámci toho Srbska. Takže já vlastně v té své práci nebo v tom, čemu se věnuji, se snažím i podat takovou jako kritiku toho čistě jenom nacionálně laděného vnímání nějakých třeba identit nebo skupin.